já jsem to byla dneska jdeme si zahrát CSko, protože já už jsem to udělal už já nikomu, ale jenže budu udělat jaký. Už white screen. Počkej, jdeme si otestovat mikrofon. Jo. Alright, počkej. What? Okay, já už bys... Což je enter password, kámo, už to nejde, kámo, ta grafika je hlus. Ok, já už jsem vymaštěný, kámo, keyboard, na čo keyboard? Kámo. Light blue. Center player names. Dáme, už jdeme. Dobré, easy, render map, to už blbosti je. Takže jdeme na train. Train je dobrý. Easy, jdeme střílet. Kámo, CSko se to chce bavit. Čekaj, auto design. Auto buy. Jdeme, kámo, to je čau, kámo, to je CSko. Lead the way, sir. To CSko je tak mega old. Back alley. I see the bomber. I'm coming. Whoa, I'm scared. Back home. Oh boy. I don't know where he went. Whoa, já jsem to s nějakou. Co mi zjistilo? Winner. Whoa, já jsem se s nějakou. I lost him. No kámo, kde seš? Počkej. He's got the package. Bombs on the ground. Radioaktiv, nie. Našel jsem bombu, ale kámo, jak můžu zabrať? Wow, ale vlaky mě nešlo. Asi tam je radioaktivě, protože... Kámo, já to už nechci radioaktivě, protože jak ty si umůžu, kámo, za tu bombu... I don't know, jdeme. Je, sakra! Počkej, střílet, musím střílet. Kámo, ty jsi normál? Počkajte. Okay, let's go. Dobré, jdeme. Lead the way. Let's hold up here for a minute. Nervy už. Let's wait here. I know they're close to A. Spotted delivery point. Dobrou noc, lůzre. To už jdeme. I don't know where he went. Skakat. He got away. Asi budu točit livestream, ale třeba mi to osvědčit. Počkat, ta mapa je stejný. Co děláš, typek? Počkej. Umřeš? Kámo, jak jsem umřel? Kámo, to já. The terrorists win. Kámo, to si normal. Dobré, už musím jít. Lock and load. I'm gonna guard bomb site B. Me too. I'm gonna camp. Okay, sir, let's go. I got your back. Back alley. I see the bomber. Okay, já jsem na back. I'm gonna guard bomb site A. Kámo, ty. He got away.
Come on, I lost him. no. Hey, Já budu dělat takhle. Ale kámo, to je ten hra, to je takhle to je od roku 2000. three left. Hey, clear. Affirmative. The bomb's ticking at me. Roger. Ok, já musím to zastavit. Asi vidím bombu. Můžeš být to bomba! Yikes! Triggers win! Taky dobrý. What happened? I'm gonna camp B. I'll go too. I'm gonna hang back. I'm gonna guard bombsite A.